Ahoj, já tě zdravím u dalšího fanblogu, konkrétně číslo 3. Co se bude v dnešním díle dít? Dneska budeme vybírat brambory. Teda tyhle řádky ještě necháme, protože ještě nejsou zralý. Ale tadyhle jednu řádku to už jsem vybral. Jo. A tamhle ty dva kousky, které jsou neposečen. Za chvíli přijede brácha, budeme to pomoct sebrat a jako myslím si na to, jaký je sucho, samozřejmě vybírá zase Zios. Jo. To brambory jako kráva, ty vole. Jen. Přijel námi brácha. Čau. Ty vole, to z toho řek zase, ty vole. Co mám říct? Tak co děláme, ne, ty vole. Tak to už ví, ne? Jo. Budeme něco dělat. Takže tady už vybíráme polovinu jedné řádky. Zatím toho máme docela dost. Dneska není takový horko. Takže jestli to nesmažíme, tak by to mohlo být dobrý ještě. Tak já už třídím. Six, 7, 8, 9, 10. No bigger on a trip, but you all come in with a little bit of this and a little bit of that. You can get what you can see what you get. And I bet that you are a little bit excited. If you need an autograph, honey, I can write it. I got girls worldwide on the planet. Some call Whitney, some call Jenny. I got a girl in Paris, I got a girl in Rome. I even got a girl in the Vatican Dome. I got a girl right here, I got a girl right there. And I got a girlfriend everywhere. Kde jinde neukončit video tam, kde brambory končí. Ve skladu, ve sklepě. Myslím si, že ještě tam máme teda 2 řádky, to bude ještě na jedno video. Ale myslím si, že to není špatný zase. Jako když si to vezmete. To je hodně dobrý podle mě. To jak je sucho. Když se podíváte na ty brambory. Některý samozřejmě pak tady jsou takovýhle líp ježující, jo. Ono to, že jsem nehnul, tak to je podle mě super. A ještě tam jsou ty 2 půlky řádky, jak jste mohli vidět. Ty potom vybereme někdy potom díl. No a já se s váma loučím, dejte like, dejte odběr, když už to znáte. A já se s váma vítám, já se s váma loučím u dalšího fanblogu. Je s tím zdar.